Zdravím vás. Přemýšleli jste někdy, jak se vlastně sformoval jeden z nejdůležitějších právních systémů všech dob? No, dnes se podíváme na naprosto fascinující proměnu římského práva. Projdeme si, jak se jeho zdroje a vlastně i celá jeho podstata měnily v průběhu dvou zásadních ér, principátu a dominátu. Takže, co nás čeká? Nejdřív se ponoříme do principátu, kde právo mělo opravdu pestré zdroje. Pak se zaměříme na to, jak rostla moc císaře a právníků. Následně přejdeme do éry dominátu, kde uvidíme centralizaci a taky jistý úpadek. A na závěr se podíváme na tu nejdůležitější část – kodifikace, tedy jak se to celé právo vlastně uspořádalo. Abychom si to celé zasadili do kontextu, pojďme se podívat na časovou osu. Máme tu dvě klíčové éry. Principát, ten začíná v roce 27 našeho letopočtu, a pak dominát, který startuje v roce 284 našeho letopočtu a pokračuje až do pádu západořímské říše. A právě ten přechod, ten zlom mezi nimi je pro vývoj práva naprosto zásadní. Tak jo, jdeme na to. První část – principát a jeho rozmanité zdroje práva. Zkuste si představit právní svět, kde zákony nepřicházejí jenom z jednoho centra moci. Naopak, pramenily z celé řady různých, často souběžných zdrojů. Tohle byla realita raného císařství. Jedním z úplně základních pramenů bylo takzvané consuetudo, což je prostě právní zvyk. Bylo to nepsané právo, které se opíralo o dlouholeté tradice a praxi. A obrovský význam to mělo hlavně v provinciích. Tam se totiž místní zvyky přirozeně mísily s římským právem a vznikal takový unikátní právní mix. Pak tu máme usnesení senátu, neboli senatus consulta. Tyhle dekréty vlastně postupně nahradily starší zákony, známé jako leges. A teď to zajímavé. Návrh, který císař předložil senátu ke schválení, se jmenoval oratio. Jenže časem se tenhle název, oratio, začal používat pro samotné usnesení. A to nám krásně ukazuje, jak moc císaře rostla a senát se stával spíš takovým formálním schvalovacím orgánem. A přesně tohle nás přivádí k naší druhé kapitole. Císař a právníci. Protože právě moc císaře a jím vybraných právních expertů se postupně stávala naprostým centrem celého právního systému. V podstatě slovo císaře se stávalo zákonem. A to skrze takzvané constitutiones principum, což nebylo nic jiného než císařská nařízení. Právě ta se stala tím hlavním dominantním zdrojem práva v celé říši. Ta císařská nařízení měla 4 základní formy. Za prvé, edictum. To bylo obecné nařízení, něco jako dnešní zákon. Za druhé, dekretum. To byl císařův rozsudek v nějakém konkrétním sporu, který ale pak fungoval jako precedent. Za třetí, mandatum. To byly prostě instrukce pro úředníky, třeba pro guvernéry provincií. A konečně za čtvrté, rescriptum, což byla císařová odpověď na právní dotaz. A na ten se podíváme blíž. Právě rescriptum je fascinující. Byla to sice jen písemná odpověď císaře na nějakou konkrétní právní otázku, ale její dopad byl obrovský. Tahle odpověď totiž okamžitě nastavila precedent a začala formovat právo pro všechny budoucí podobné případy. Byla to neskutečně vlivná a efektivní forma tvorby práva. Ale pozor, vedle císaře tu stále byli magistráti a jejich edikty. To byly v podstatě soudní vyhlášky, které určovaly, jaké žaloby nebo procesní námitky se dají u soudu použít. Měli jsme tu hlavně 4. Edikt městského prétora, pak cizineckého prétora, edikt krůlských aedímů a samozřejmě provinční edikty. A pak přišel zlom. Císař Hadrián udělal zásadní krok. Pověřil špičkového právníka Salvia Juliana, aby všechny tyhle edikty posbíral a sepsal do jedné definitivní a neměnné sbírky a té se začalo říkat Hadriánův věčný edikt. Je ale dobré vědět, že i potom si magistráti nechali jistou pravomoc vytvářet nové žaloby, když to bylo potřeba. Císařova moc se ale neprojevovala jen přímo, měl i chytřejší nástroje. Tím hlavním bylo jus publice respondendi. Co to bylo? Bylo to právo veřejně dávat dobrozdání, které císař udělil jenom těm nejlepším právníkům. V podstatě jim tím propůjčil kus své vlastní autority. Jejich právní názory se tak staly závaznými. A to byla naprosto geniální strategie, jak si císař udržel kontrolu nad výkladem práva, aniž by musel ke všemu vydávat nařízení. A kdo byli ti právníci, kteří tuhle autoritu měli? No byla to absolutní špička. 5 velkých klasiků.
Papinianus, Ulpianus, Paulus a Modestinus. A samozřejmě Gaius. Ten je známý hlavně jako autor učebnice Institutiones, která se na stovky let stala absolutním základem pro každého, kdo chtěl studovat právo. A tady vidíme ten fundamentální posun. V principátu šlo hlavně o to tvořit nové právo, nové principy. Právníci byli kreativci, ale v dominátu se to úplně otočilo. Tam se role právníků změnila na práci s tím, co už existovalo. Šlo o interpretaci a organizaci starých textů. A jsme u třetí části. Vítejte v dominátu, éře centralizace a, jak uvidíme, i určitého úpadku. Tady je hra úplně jiná. Je definována absolutní mocí císaře jako zákonodárce a úplně novým přístupem k právu. Pro dominát je charakteristický jev, kterému se říká vulgarizace práva. To neznamená nic neslušného, ale spíš zjednodušení, takové zlidovění práva, aby mu rozuměli i méně vzdělaní úředníci. Císař se stává jediným a výlučným zákonodárcem, vydává takzvané leges generalis. A aby v tom všem nebyl chaos, vznikají citační zákony, které soudcům přikazují, že se smí odvolávat jen na díla té naší slavné pětice klasiků. Takže jak konkrétně ti právníci s těmi starými texty pracovali? Už netvořili nic nového, místo toho dělali 4 hlavní věci. Za prvé interpolace, což byly úpravy a zásahy do klasických textů. Za druhé glosy, to byly vlastně vysvětlující poznámky na okraj. Za třetí epitomy, tedy zkrácené výtahy. A konečně kompilace, kdy brali různé texty a sestavovali z nich nové sbírky. A tohle všechno, ta práce s existujícími texty, to kompilování, to logicky muselo někam směřovat. A směřovalo to k obrovské potřebě systematizace. Tím se dostáváme k poslední části. Ke kodifikaci, k velkému úklidu a organizaci práva. Začaly vznikat obrovské státní projekty, které měly za cíl jediné – sebrat a uspořádat veškeré platné právo. A právě tahle snaha o velké uspořádání vedla k něčemu, co můžeme bez přehánění nazvat monumentálním úspěchem v dějinách práva. Něčemu, co ovlivňuje právní svět dodnes. Tím velkým milníkem byl Codex Theodosianus z roku 438, vydaný na příkaz císaře Theodosia II. A tohle byla první oficiální sbírka císařských zákonů. Konečně tu byl systém, řád a přehlednost. Samozřejmě právo se nezastavilo a tak nové zákony, které císař vydal po vydání kodexu, se musely nějak jmenovat. A říkalo se jim novele, tedy novely. Byly to vlastně takové aktualizace, které doplňovaly to, co už bylo v kodexu. Tak si to na závěr shrňme. Tenhle přehled to ukazuje naprosto jasně. V principátu byla klíčová aktivita tvorba nového práva a hlavní hvězdou byl klasický právník tvůrce. Naopak v dominátu se všechno točilo kolem organizace starého práva a hlavní postavou byl císař jako jediný zákonodárce. Ten posun je opravdu obrovský. A v tom je to nejdůležitější. Právě tenhle posun od kreativní tvorby k systematickému sbírání a organizování položil základy pro to, jak právní systémy vypadají dodnes. Celá myšlenka uceleného zákoníku, kterou bereme za samozřejmost, má kořeny právě tady. A na úplný závěr jedna otázka zamyšlení. Zkuste si představit, jak by asi vypadaly naše dnešní právní systémy, kdyby se tohle starověké právo nikdy nikdo neobtěžoval uspořádat do přehledných kodexů. Co myslíte?